Takže čau, já jsem Sirdom a vítejte u tohohle videa. Tohle video bude takový trochu povídací. V první řadě bych vám chtěl strašně poděkovat za 200 odběratelů. Je to fakt neuvěřitelný, takhle rychle dosáhnout 200 odběratelů. Opravdu vám děkuji. A zároveň, když jsme u toho, tak bych chtěl nastavit nový cíl a tím je pochopitelně 300 odběratelů. Doufám, že to dosáhneme brzy a těším se strašně na to. A dál, co bych chtěl říct, tak jestli má někdo nějaký nápad, tak mi to určitě napište do komentářů pod tohle video nebo pod jiný video. Budu za to taky strašně rád a nápadu není nikdy dost. A zároveň dejte na tohle video like, odběr a taky se běžte podívat na předešlé video. Je to video ze Cytoxinu a myslím si, že se mi dost povedlo a tam byste taky mohli nechat lajčík. No, a teďka zpátky k těm nápadům na videa. Jinak mám v budoucnu v plánu natáčet ještě nové videa. Mám předtočené jedno video, které je fakt bomba a myslím si, že se bude úplně všem líbit. Je to, no já to nebudu prozrazovat, ale je to, si myslím, hodně dobré. A teďka tady skočím na toho týpečka. No nic. A dále bych chtěl určitě taky natočit spoustu různých her, třeba například Block Shuffle, Item Shuffle s kamarádama. To si myslím, že by bylo docela vtipné a mohlo by to být i zábavné. No a to je tak vesměs všechno, co jsem vám tímhle videem chtěl sdělit. Budu strašně rád, jak už jsem říkal, za odběr, za like, když se podíváte na moje ostatní videa a chtěl bych poděkovat mým kamarádům, který se mnou tady natáčí tyto videa a to je všechno. Čau.